Tak hezký den. My jsme dlouho nepřidávali žádný video, tak jsem se rozhodl, že to dneska napravím a ukážu vám, kam jsme se posunuli s vánočním ateliérem, co už máme připravený, ale každopádně moc toho není, ještě nás toho hodně čeká. Tak tenhle ten prostor znáte z fotografie, z Instagramu nebo z Facebooku. Tady se toho úplně moc nezměnilo, tady je to téměř hotový, ještě na pár kosmetických úprav a doplnění o nějaký vánoční dekorace. Ale co tady teda přibylo na fotce nebylo, tak je tato stará dřevěná masivní lavice. Tu jsem dostal od kamarádky, čekala na mě na půdě, samozřejmě jsem ji nutně potřeboval a tady se skvěle vyjímá. Jediné, co ještě musíme zvednout ten stůl, zatím podložit do výšky toho pirátka, aby i dobře sebrali ty věci z toho stolu. Jinak nám přišly dneska nově tyhle ty krásné lucerny, které vypadají jako domečky ve třech velikostech. Ale co je úplná novinka, máme bavlněné tašky. Bavlněné tašky společně tvoříme domov domovem. To je jedna a ještě máme druhý slogan, ale ten nám přišel s hrubkou. Zapomněli nám dát kroužek nad U a háček nad T, takže nám je ještě přetisknou a přijdou nám příští týden. Ale tyhle ty jsou teda na nákup jako dělaný. Tak to jsme si tam dali jenom domeček, takže ty budou taky v nabídce. No, jinak tady venku už jsme začali chystat ten prostor. Brane, jdeš ven, tak pojď. Ten prostor pod tou střechou. Máme tady smontovaný první regál, protože tady venku budou živý dekorace a živý věnce. Tak aby nám na to nepršelo, tak to budeme mít tady takhle pod střechou v takovejhlech hezkých černých regálech. Jinak tohle je ten pro letošní rok úplně nový prostor, který jsme loni neobývali, takže letos se bude vcházet do ateliéru tady tudy. Ten předek už máme docela připravený, až tady na ten čurbes pod nohama, ale to pořád ještě ladím. No a tady tudy vlastně projdete do toho hlavního prostoru. Tak a tady teda ještě máme hodně práce, protože zatím jsme stačili vybalit jenom ty malý dárky a takový ty drobnosti a pár dekorací, které nám zůstaly z loňska, takže letos jsme ještě nezačali tvořit. Loni jsme měli první den na otevření tady v tom prostoru téměř 160 adventních věnců. No, tak teď jich je tady nějakých 25, takže ještě máme skutečně co dodělávat. Ale každopádně, až se to nacpe a bude to takový jako loni plný, tak to bude vypadat super. Brené, jak tam vlezeš k té pastičce a zase ji zaklapneš, tak uvidíš to točo. Tak, jdeme, no, pojď. Takže tady už nachystáno. Fakt s toho mám radost, vypadá to krásný. Krásně, jediný, co teda si přeju, aby nás nezavřeli, protože kdybych měl všechny tyhle ty maličkosti posílat poštou, tak mě z toho hvízne a hlavně vůbec ta atmosféra, která tady vždycky pak jako je, je to takový jako hezký a hrajou tady ty koledy a člověk si s váma jako pokecá, tak je to takový fajn, než když bych to měl teda všechno balit a posílat. Takže já pevně doufám, věřím a držím nám palce. Eninko, pojď vystřel. Že to všechno dobře dopadne a na Vánoce už se budeme moct normálně, hezky scházet a užívat si toho vánočního období. Jinak, tady se nám začíná stmívat. Tady jsem dělal dneska s manželem krytej obrubník, tady podél těch hortenzí, který jsem teda lehce sestřih. Vím, že se mají normálně stříhat až na jaře, ale tyhle ty jsou letos sázený, tak těm to vůbec nevadí, když je člověk trošičku zastříhne a pak na jaře dostanou takový ten radikálnější střih. Ale co jsem si připravil, mezi ně na jaro cibulky tulipánů, které už jsem taky v nějakém videu ukazoval, ty máme z toho oby, tak už je mám připravený, dneska je chci ještě nasázet, tak jsem vám chtěl ukázat teda, jak to vypadá, takže na jaře, než vůbec ty hortenzie stačí obrůst, tak nám tady pokvetou tulipány. Takže tak. Jinak včera jsem aplikoval po druhý letos ty parazitické hlístice na ty lalokonosce, protože říkají, že by to mělo být nejpozději do konce října, tak jsem to chtěl letos ještě jednou, abych měl pocit, že jsem pro to udělal opravdu maximum, protože samozřejmě ten efekt člověk úplně jako nevidí.
Ale další věc, s čím tady teda bojujeme nově, tak jsou myši. Jo, v záhonech. To je prostě, já říkám, široko daleko, nikdo s tím nemá problém a my tady máme úplně všechno. Takže teďkon zase pro změnu bojuju s myškama. Tak doufám, že se mě povede je přemluvit, aby šli třeba k sousedovi nebo takhle. No, protože potvory nám začaly hrozně jim chutná teda travnička. Takhle vesele mě ji úplně jako vyžírají, krom toho, že tady jako vyhrabávají tu píniovou kůru a tvoří si tam ty své dírky, tak uvidíme. Jinak tady se začal čistit grill, nějaký speciální proces, takže jsou teď momentálně ty komponenty v zábalu. Máme před zazimováním, ve skleníku už mám uklizeno, všechno připravené, skoro na jaro. To jsem taky dělal včera, tady jsem si postříhal hortenzie, takže ty sušíme. No musíme rychle, začíná být má, pojď. No, jdeme. V té zahradě teda ještě pořád je to dost barevný, ale už je znát zrovna třeba na těch bohyškách, že už je jim večer zima, už začínají žloutnout a stahovat si všechny ty živiny. Takže v momentě, jak zmizí ze záhonu bohyšky hosty, tak už je to všechno úplně prázdný, úplně o ničem. No, takže tak, jinak kapříci ještě pořád docela reagujou. Už krmíme jenom tak jednou za 2-3 dny. Když oni by ještě pořád jako žrali přes den, když svítí sluníčko, tak ještě by si jako dali. No, ale už se snažíme trošičku připravovat na tu zimu, takže už i míň krmíme. Tak jo, jinak tadyhle pampová tráva, tu jsem vám taky vlastně ještě letos neukazoval, tak předloni jsem jí sázel, na podzim měla jeden květ, loni jich měla 8 a letos jich má přes 20 a má asi 3,5 metru, je úplně obrovská, jak prostě za tu sezónu, v podstatě za krátkou dobu to dokáže narůst do takovýhle vejšky, když na jaře to člověk ostříhá 15 cm nad zemí. Tak to je mazec, jaké je to fofr. Tak, ale zkoušel jsem je tady asi 3x nebo 4x na různých místech a tohle je jediné místo, kde se nám chytla a kde nám teda jde. Jinak všude jinde mě vždycky vymrzla. A to jsem opravdu se snažil, jak oni říkají, jako přikrývat na zimu jutou a vším možným a prostě vůbec nic. Vždycky to zmrzlo, na jaře jsem vyhodil. A tuhle tu nepřikrývám, nic ní nedělám, takhle ji nechám, na jaře ji ostříhám a podívejte se, tady 25 květů. Takže super. Jinak, co jsem ještě zlikvidoval, už muškáty. I když teda nebyly ještě úplně nejhorší, ale v dohledné době se chci začít věnovat nějakým vypichovaným truhlíkům a takovýmhle věcem, aby na otevření už teda skutečně tady ta atmosféra vánoční byla úplně se vším všudy. Takže manžel zítra čeká mytí oken na parapetu. Tomu přeju, protože je to moc pěkný. A co ještě jsme teda rozjeli takhle jako na zimu, je rekonstrukce té vstupní verandy, kde teda každý rok máme vždycky pokladnu a stoleček pro balení dekorací a dáváme vám dekorace do tašek, tak tatínek slíbil, že to ještě stihneme dát do stavu trošku reprezentativnějšího. Tak uvidíme. No, vznikne nám tady prostor pro vystavěnou skříň, protože já mám troje boty a jedny pantofle, manželek má 45 párů jarních, letních, podzimních a zimních, takže potřebujeme hodně úložního prostoru pro boty. No, takže to jsem zase úplně odbočil, každopádně 13. listopadu to tady všechno vypukne, vánoční atmosféra. Další věc, teda, co jste taky mohli zaznamenat na Facebooku nebo Instagramu, je e-shop. Pracujeme na něm, už jsme teda ve fázi, že už jako nahráváme produkty, což už je vlastně ta poslední fáze předtím, než to spustíme. Rádi bychom taky to spustili kolem toho období, kdy budeme otevírat, tedy někdy kolem půlky toho listopadu. Ale ještě co teda jsem taky zaznamenal na Facebooku, že jste si jako psali, jestli náhodou děláme, nebo nebudeme dělat, jsou kalendáře. Takže ještě jsem si sednul i ke kalendářům, takže momentálně je v tisku asi 125 kalendářů, budou jak nástěný a trojkový, tak budou i klasický jako na stůl, takový ty áčkový otáčecí týdenní.
Takže to je další věc, co jsem teda ještě pozbíral všechny takový ty, co mě přišly nejkrásnější fotky z té sezóny a snažil jsem se to nějak poskládat, aby to mělo hlavu a patu a myslím si, že to vypadá super. Takže v momentě, kdy nám přijdou, já doufám, že to bude někdy příští týden, tak vám je určitě ukážu. A tady už se čeká na večeři, koukám. No, takže každopádně hezký večer, já jsem vám řekl snad všechno, co jsem chtěl a já se zase ozvu a slibuju, že teda teď už zase budu dávat nějaký fotky, protože teď jsem teda na to úplně kašlal a vůbec jsem se tomu nevěnoval, protože jak člověk sedí hodiny a hodiny u počítače, tak prostě vůbec nemá pojem o čase a o realitě, takže teď už zase budu fungovat tak, jak doposavať. Takže hezký večer a 13. listopadu nebo 14. listopadu nebo v podstatě každý víkend od 13. listopadu se na vás budeme těšit a pak samozřejmě i adventní neděle máme taky otevřeno, ale já vám budu zase průběžně dávat i plakáty, co kdy, kde a jak a určitě doufám teda, že se uvidíme. Tak jo, tak hezký večer.